Takže vítám vás u dalšího dílu Mikrofakt. Musel jsem si změnit jméno, protože Mikra už bylo zabrané, takže se jmenuji Mikrofakt. V tomhle díle bych chtěl prohrávat různě, aby jsme se mohli jít do dolů. Jo, jsem to chtěl. Já jsem si načet, kde budu asi tak kopat dolů. Jsem tam kočku. A nahoře jsem ještě dodělal tu XP, já jsem pořád tu farmu. A dal jsem tam semínko ještě 6 míst bylo, tak to si dám to. Takže já půjdu těžit do dolu a schválně se něco najdem. A chtěl by to redstone. Tudíž, já natěžil jsem si trochu víc trochu víc ironu a to předvrtě. A vypadal jsem si rozbitý kámen, takže mám stone. Diamant. To ne, to, jo. Já jsem, jo, tak to bylo fakt štěstí. Tyjo, já jsem šťastný. To je divný, takový rychlý. Jo. Tak jo, tak počkejte, já si to tam okopu jako vedle a za chvilku jsem zpátky. Takže jsem zpět, odkopal jsem si to, jsem zjistil 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Čili jsem počítal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo, to je 8. Tak to se podařilo, to jsem fakt šťastný. Kurňa, to jsem trošičku nechtěl. No. To se mi fakt povedlo, nebo ne, mě povedlo, ale to bylo fakt štěstí. Nechápu, když se tady vzali, ale tady je to dobrý. Takže už máme pár diamantů, vy nic asi nevidíte, já teď tak skoro jsem vidím, tak už vidím. Takže, protože tady už asi, nevím, zkusíme to schválně. Tak tady budou diamantky, wow! Nebo už ještě další, nevím. Máme hlad? Nemáme hlad, dobrý. Takže, co bych řekl? Snad jste viděli mý dva předchozí ty. Jo, a omlouvám se za to, já jsem si nevšiml, že já jsem to musel zvětšit ten, protože našel jsem další dobrý. Že já jsem nevěděl, že tam je vidět i to moje plocha, takže promiňte, já jsem hrál ve zmenšení, protože dnes to pak mi nelaguje. A teď se mi to nelaguje. Aspoň že tak. Už jsem trošičku to... Zlato, tyjo! To je fakt štěstí, máme nějaký hodně velký štěstí, nechápu, jak se to mohlo přihodit. To fakt nechápu. To je dobrý. To by se mi mělo stávat častěji. Ale... Chtěl by to zase diamantky. Takže vytěžím si 2 diamanty a 3, takže 5 diamantů si vytěžíme. A pak to vytěžíme si jak jsem říkala, 5 diamantů. Uděláme si tu kurně lak. Uděláme si teda tu mého skutku. Jak se tomu říkali, nevím. Ještě na level je AB, nevím, jak se tomu říká, kurně na AB, no. Dá se teda těžit, yes. Máme i 2 ty. To je dobrý. Tam se tam smrčali. No. Už skoro nic nevidím. Si dám trošku. Tak já si nic nevidím tam, už mě to přestává bavit. Dobrý.
dost dlouhé. Hop. Železo. Železo. Tyjo, při té cestičce už mám. Našel jsem všechno. Uhlí, diamant, zlato, železo. No, že máme všechno jako, to jsou takový vzácnější, to ale lapis a redstone, no, to jsou takový, no, ale ten taky fakt. Takže já si vytěžím tady těch 5 diamantů, máme jich 8. Čím tam si něco zbyde. Kolik jich mám? 4. 3 mi tady zbyde, no. Chtěl bych to udělat silk touch. Wow, no. Vyprší, to já nesnáším. To já neslyším. Jak to jsem dál si vyvěk? Jo, slyším. No, já se nechtěl na tom. To vypadá taky, když už jsem to tam urval. Ještě. Tak dobrý. Takže dáme si vypálit tohle stroj. No, 3. Tak si dáme vypálit tohle, z těch 5 si uděláme, teda potřebujeme. Jo. Uděláme si, co jsem chtěl. Uděláme si diamantový krumpáč. Už teď, to si dáme do pestičku. Kurňa, já jsem tam nechal ty diamanty. Jsem chtěla zvlášť. Pak si uděláme to prostě diamant. Wow! Pickaxe diamant. Takže to bychom měli. Mně zbývají 3 minuty. Jo, a kdybyste chtěli další videa, tak bych byl, já přesně nevím, na jaké stránce to mám. Já to natáčím přes Bandicam a tady jenom udělat 10 minut, tak kdybyste chtěli další videa, to bude na YouTubečku až pozdě, jako trvat díl, ale sice to třeba půl hoďky bych to tak mohl dělat, tak mi prosím napište do komentářů to po stránku, protože já nevím moc na tom internetu nejsem, takže já moc ty stránky neznám. Já spíš jdu Minecraft jako ty, tady je Modern Warfare jako. Wow, já jsem zpět. Tak mám to. Oh yeah. Takže železo máme docela, no, uhlí spíš máme víc než železo. Železo taky ujde. Tady rovnou projdeme, když už. Jsem tady. Vidím uhlí. A vidíme železo. Takže vytěžíme to železo, to uhlí a rozloučíme se, protože to bude všechno. Zvedli jsme dobrou práci, našli jsme diamanty. Wow. Takže to bude docela v toho. A co jsem chtěl? Co bychom ještě mohli to? Tak mi napište do komentářů, co mám udělat. To už je můj 3. díl, teď já zrovna napočít. Včera jsem dal 1. díl, dneska dělám 3. Včera jsem dělal i 2. díl, teď ho dávám na to. Možná, že dneska dám i ten 3. díl. Takže dneska dám díl to. Oh no. Dělám skutky. Mám to dávat. A půjdem se asi kouknout ještě, no, nepůjdem, protože to nestihnu. Za chvilku, no, tak za 10 sekund končíme. Tak mi ještě napište na tu stránku, jestli byste chtěli takový 30-minutový videa, aby to bylo lepší prostě a já vám ukážu tu farmu.
Tady se mi